Zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťačky u 30. epizody první série Let's Play Minecraft se mnou s Fimlarem. Tak, co dneska budeme dělat? Já se vrátím do hry. A vidíte, že jsem v baráčku, já jsem hrál offscreen, jak jsem říkal, tak to jsem taky udělal. Trošku jsem v podstatě, dá se říct, jen kopal. Jo, takže to jsem doopravdy nechtěl, abyste viděli, protože ani mě to nepřišlo moc zábavný. No i když, ne, to ne. Doopravdy, vám by se to taky asi nelíbilo. Uděláme si vozejk, já jsem ho někde asi ztratil, že bude ještě na druhé straně, ale nevadí. Tak, jedem. Tak, mobtrapku, neboli exp farmu, tu už jsem téměř dodělal. Ale jak jsem říkal, že potřebuju ten redstone, tak jsem si ho pro jistotu už vzal. Mám s sebou i nějaký dřevo, takže mám i s sebou piston. Ten bude potřeba, to uvidíte proč. Ten jsem taky musel vzít. Ale zatím bohužel ho nebudu moct použít, protože to není sticky piston. Já, to je špatný těl s těma slimákama. Ne, ovce, ne, nejles mi tam. Ne. Ne. Je, ty jsi blbá. Tak teď. Ty ovce jedna. Uhyni ty ovce jedna. Je, prdím na ní. Tak. A další. No tak to už si ale děláte srandu, ne? A takhle to funguje. Super. Tak. A tady už jedeme trošku jinam. Tady jedeme už dolů. Protože... Vám ukážu na mapce. Co tam bylo? Tak, dobře. Vidíte, na mapě už jsme téměř na tom místě, jak jsme byli vždycky. Jo, tady je ten vozík. Jo. Takže já jsem trošičku kopal, ještě nahoře to nemám teda dodělaný. Že tam mám klasický stone a ne cobble. Tak. Udělal jsem to záměrně takhle široký, aby to světlo nedosáhlo moc k tomu spawneru. Vidíte, furt se spawnujou. Ale já tady mám peaceful. Takže já si ho tam ještě nechám, protože budu dělat s redstonem. Tak. Dobrý. A teda přemýšlím, moc to nepůjde. Tak, musím si vytvořit samozřejmě nějakou páku. Takže. Takhle. Tak, páka. Vlastně jeden šutrák. Ale já nemám ještě žádný ty tyčky. Dáme styčku. V obráceně? Jo. Máme páku. A ta páka by nám měla pouštět tenhle piston. Tak, to je super. To vychází a těm moc hezky. Aha, tak jasně, dáme si tam znovu kobl. To bylo záměrně. Tak, teď by se tam měli posunout oba. Jo. Super, to je ono. Já to zase zadělám. Tak, proč vlastně jsem udělal tohle? Já myslím, že je to úplně jasný, ale nemám ten další sticky piston. Protože já bych chtěl sem, tady lens by byl ten kobl, tady ten shooter, co držím v ruce. A ten piston by jakoby zavřel tu cestu, aby nemohli tam líst už další ty pavouci. No, protože abych zabil jednu várku, když to tak řeknu. A pak přijede teprve druhá várka a furt takhle do kolečka. Tak já vám ukážu teda, jakým způsobem to umí zabíjet. Tak dáme si normál, protože nejsme sraby, že? Tak ty počkáme, než se tady nějaký šmejďáci vyprdnou. Ha, už jo, vidíte, tři a je tady docela i světlo. A už jede jeden. No pojď. Nic co. Tak já to budu muset udělat ještě o jednu vyšší asi, tyjo, protože se mi tam nedostávají moc. Hele, nekousej! Ujornej. Takhle, jak já tam jezdím, ukážu na tom jednom. Jo, no v podstatě se ho nahlodáte natolik, životově u něj, že pak stačí do něj strčit jenom pěstí. A nepotřebujete si zbytečně tupit meč. Tak, ale já jak na to koukám, tak já to udělám ještě o trošku vejš.
protože doopravdy se mi tam nemůžou dostat ty pavouci. Takže já to ještě takhle zvětším. Já se omlouvám, že to je zrovna cobblestonem. Ale já nic jiného zatím nemám teda. Tak, budu si muset vytvořit planíky. Jo, jinak. Víte, jak jsem si tvořil ten workbench a tu truhličku, ale ty tady furt jsou, že jo? Protože tam mám věci. Tak, uděláme si jeden plot. Takhle. Tak. Jinak, viděli jste, jak jsem to udělal s tím redstonem, už dobře. Jo, už jsem tam jenom, už jsem nezmatkoval ani nic. Tak. Tady vykoupím ten dole. A povedlo se. Oni po skle teda to nezvládají, tak já teď risknu jednu věc. No, to bude hodně zajímavý. A už je tady pavuk. Vidíte? A v tom případě tohle. Mám úplně špatně. Jejda. No nic, já zmlátím dolů. A je zmlátím. Ty pavouky rychle. Tak. A odkopu. Oxpy. Super, to máme rádi. Tak. Ježišmarja, tak tam je, tyjo. Tak tady budu muset udělat takhle přístupovou cestu. Protože když přijdu úplně na roh, tak mě občas kousnou. Teď teda se to naštěstí neděje. Super. Tak. Já to zase snížím, protože doopravdy... Ne. Protože tam nemám ten piston, no. Kdybych ho měl, tak ho tam dám, ale doopravdy nemám, bohužel. Tak. To byl důvod, proč je to takhle. Ha, už jsou nahoře, pojďte. Tak já vám to ukážu aspoň takhle. Tak, ještě se najím. Oni mají, co se životů týče, asi jakoby 11 ran, co se takhle, rukou. A to se mi dělají pistny. Podívejte, jo, pojďte počítat se mnou, budou pištět, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tak, teď k ním přijdu a můžu je zmlátit takhle jednou rukou. Vidíte, a je to rychlý. Jo? No, a už lítají expy. Vidíte, už mám level. Takhle je to jednoduchý. Když tady budete chvíli čekat, jednou jsme zkoušeli, čekali jsme tady 15 minut, takhle, a nestíhal to vůbec počítač. Vůbec, neměl šanci se chytit. Doopravdy, ale bylo z toho asi 7 levelů. Takže to by bylo asi k tomu vysvětlení pro špistny. Jeda. On umřel. No. Jinak když umře pod tím pistnem, tak samozřejmě z toho nemáte žádný expy, takže je doopravdy potřeba si to napočítat na těch 11. Tak. To by bylo k vysvětlování všechno. Jdeme se uklidit. A samozřejmě máme tady nějakou díru na prozkoumání. No jinak vidíte, že nahoře. Tamhle jsem udělal taky světlo, aby se mi nespawnovali nahoře. Ještě se mi nestalo, aby se spawnul teda někde venku. To ještě se mi nepovedlo teda. No. Tak. Necháme si tady nějaký věci, hlavně kobl, ten je na nic momentálně. A já myslím, že klidně takhle můžeme skoro i vyrazit. Nebo si udělám ještě truhlu. Protože nechci tady doopravdy zbytečně přijít o spousty materiálů. Tak. A dáme to vedle. Nedáme ho. Pod to. Počkat, jak to, že můžu otevřít? Truhlu, když je na jední truhla. Teď to mi nešlo. Nevadí. No, já to radši vykopu, tyjo. Nerad bych tam měl věci a pak bych to musel rozbít třeba, jako. To tam je. Všechny nepotřební věci tam naházíme. No toto je málo už všeho. Takhle kárku tam necháme. Tak. Ještě si vyrobíme teda nějaký krumpáče. Jak jsme na tom s brněním, no nic moc teda.
Děláme si nějaký třeba 3 krumpáče. Ale samozřejmě nejdřív musíme přece udělat tyčky. Slyším zombíka. Ale ten bude tady dole. Jinak udělal jsem tohle jako jedinou přístupovou cestu. Abych se mi nemohlo stát, že pak třeba můžu bloudit a tak podobně. Já stejně budu. Takže ono se na tom stejně asi moc toho tolik nezmění. Ale snažil jsem se to udělat takový trošku monumentální. Protože ten spawner, ono se to nezdá. Je to doopravdy hodně kopání. Měl jsem takhle jakoby ten strop a... Mně šlo hlavně o ten přístup, abych rychle mohl se dostat ven z baráku sem a naopak samozřejmě. Tak, vidíte, kolik jich tady je? Tak, teď si vezmu zkráka sem na tobogán. Ne, oni tam začnou padat. No, to je jedna, na ně teď úplně nemám náladu, takže my se jdeme totiž podívat. Mám zbytečně moc dřeva u sebe. Ještě ho jdem rychle vrátit. A už se vydáme. Protože teď to byly takový víc stavěcí díly a tak podobně. Takže... Musím se podívat, jo, tady je. Tak se jdem podívat zase pryč trošku dál. Haha. Tak. Ještě nemáme zcela doprozkoumáno. Budu muset někde najít uhlí, jo, jsem si nevzal louče. No, to je zkrátka pecka, no. To já umím dobře, jako. Ale já zase tady nějaký určitě najdu, protože jsem určitě všechno nekopal. Doufám, že na mě nic nespadne. Dobrý. Tak. Tady je lapis? Jsem ho přehlíd? Nebo jsem ho spíš nechtěl brát? No ne, to celkem jedno. A uhlí. Tady uhlí. To mi potřebujeme, protože nemáme louče. Tak, minule, když jsme byli tady v tomhle dole, tak jsme našli kolik diamantů? 10? Asi tak, já nevím, já už si to nepamatuju přesně. Ale chtěl bych si to zopakovat. Protože diamanty chci. Protože je to potřeba na brnění. Tak podobně. Tak já tady ještě vykopu tuhle věc. A udělám unikovku. Tak, půjdeme se podívat teda níž. Tam už kouká pavouk, creeper a lapis. Takže já si rychle udělám ještě nějaký louče. Aby mohlo stačit. Tak, máme zase nějaký louče. Já mapu jsem si vzal kvůli své orientaci. Lapis tam je. Pavouk, creeper už jde. Potem. Umři. Umřel. Jinak tohle taky není samozřejmě jako špatná exp farma, ale musíte chodit, nemáte to blízko. Můžou vás klidně úplně v pohodě, když tak řeknu, i zabít, když si nedáte pozor. Už jsme byli. Nebyli, ale láva byla. Láva tu byla dřív než my. Redstone, teď jsme ho hodně použili. Celý jeden kus, takže já si ho chci vykopat, že jo, to chápete. Protože jako jeden redstone. No, je to prd, že jo. Protože z každého toho šutru máte jeden. Ne jeden. Kecám, 4. Víte, jak jsem se poplet. Tohle doprohlídnu, jestli tam něco je. Jo, ono to ještě pokračuje? Ne, to končí. To znamená, že můžeme jí vykopat to zlato. Jinak zlata už, já už v podstatě zlato nemám, protože jste viděli, jak jsem sem dojel, tak ty power raily mě stály docela hodně zlata. No, bohužel teda. Chtěl jsem si udělat zlatý brnění, protože, ne, nechtěl, to opravdu nechtěl, to opravdu ne. Zlatý brnění vůbec nic nevydrží. Takže nedělejte si ho, ale já se musím přiznat, že já si ho jednou udělám, protože vám chci ukázat, jak vypadá tady v tom painterlipeku. Jo, a pak když si uděláte třeba i zlatou lopatu, nebo tak, tak má taky, má hezký obrázek, jo, není to o využití vůbec. Využití je furt stejně na nic, jako i v normálním.
A já jde jenom o to, že se mi líbí ten nápad. Designovej, v těch zlatých věcech. Že vypadá to jako král. No, udělal i žezlo. Tak. Lapis nechci. Ten doopravdy nechci. Mně je na nic, nevím, na co bych ho použil. Tak. Mapu ne. Ty vado, tady vůbec nic není. Oni tady budou teda, ale... Železa není nikdy dost. Nikdy. Ou. Váku! Aaaa! Ty blbouné. Domík! Vypadal jak barman teď na chvíli, jak byl za tím pultem. A ta mapa je tady blbá, já ji nechci do ruky, radši vezmu další meč. To mě vystrašil ty jako stě. Ale ne tolik teda, výjimečně. Už jsem byl. Zjevně evidentně, tamhle je spawner. Tady. A zombík tam je, koukal. Tak, tady máme tu vodu ošklivou, to já tady nechci, ale. No, já jsem lepší. Plác. Můžu už dát dohromady aspoň ty louče. Je sami sami jídlo. Co to bylo? Kobl se z toho udělal. Tadyhle jsem... Co je tohle? Jo, to je... Jdi tam loupej, jdi tam jsem teďkon zastavoval tu vodu. Hezký to tady je, teď mi dozadu... Dozad vlítne nějaký šmejňák, co mě schodí do lávy a já budu mít velikou radost. No, to je mazec. Pojďte. Nebojím se vás. Teda jenom trošičku, ale to nemusíte vědět. Taky. Uá! Ty, on tam je také sniper, jo. A tady je. Já jsem uslyšel, že někde spadnu, ale nevěděl jsem kde. Takže. To samozřejmě podkopu, že jo. Ne. Aspoň expy. Už nic jinýho. Tak. Je tam ten spawner? Není. A, dí, to je ten můj vzdušný, jak už jsme zabrali. To je zajímavý tady to. Jsou jako dvě, to je průrva ještě a tamhle taky ještě to jde vede někam. Takový lávový pole, no ty bláho. No je to veliký teda. Já mám dvě lučové na sebe. Ty brďoš. Tak. Fuj, tady byl. No, železo. Železo nebude, co? Jdem podívat sem, vím, že tam je zlato. Ha. To už nezvlád. Teď už tuplem ne. Slyším někde zombíka. A to nevadí, my se nebojíme zombíků přece.
Jsme odvážní. Aspoň trochu odvážní jsme teda. A Endia, slyším Endiu. Toho chci zabít. Chceme Enderperlu. Aby jsme se mohli dostat. Aspoň aby jsme mohli vědět přibližně, kde by byl Stronghold. A creepři. Když tady já cyklině bouchne jako jo, ale... To nebylo jako, že si doopravdy máš bouchnout. A creeper. Tak. To jsem se trošku lék, jak jsem tam padal. Tady už jsme byli, ale ne tady, takže se tam jdem podívat dál. Tak viděl jsem tady Endiu. Takže ho jdu zmlátit. Může v těch podzemích je to na prd. Zrovna se vždycky někam odportí a už se nemůže dostat nazpátek. Nechápu, proč je takhle udělaný. Mohl normálně fajtit, mohl mi normálně já koskou přes hubu, když to tak řeknu. Hm? Uááá! Myslím, že se schoval, jsem se dobře, jo. No, nepůjdu dál. No, jsem si vzal pro jistotu ještě jedny koleje, kdyby mi nevystačily. Tak. Ještě uhlí. Tak. Endia je někde v nenávratnu. Spawner! Zombiovský! Ne. A už se nebudou tolik spawnovat. A nemůžu najít louče. Teď už se nemůžou dokonce ani spawnovat. Tahle díra je hodně divná. Tam se pak půjde podívat. Tak, co máme v truhlách? Chleby, železo, kyblík, stringy a nějaký obilí. Tak, co tu máme dál? Železo, kyblíky, nechci, těch už mám moc zbytečně. Tak já se jdu podívat sem, protože to je doopravdy divný, jak to tam bylo. Ale, vypadá to, že... Tam jako nic není. No, nic tam není. Tak jo, takže já se vracím. Našli jsme spawner, huhu, super. A je furt tady slyším někde ještě bublat zombíka. My je skovaný. Ty budeš skovaný tady totiž. Asi ne úplně tady, no. Tak tady není. To už vím. Takže, a tamhle, to budeš ty, ne, asi. Pojď dolů. To budeš nahoře? Tam už jsem byl, tam nejdu. Tak. Já si tady udělám schody. Tak. No, hezky, tohle, to je voda. Fuj. To byl docela jednoduchý spawner, oni naštěstí ty zombíkové jsou jednoduchý. A svým způsobem jsou i hrostomilí. Tohle je nahoru někam. Pavučiny. Ty vado, já našel zase nějakou gaznu. B? Tady už jsem byl, nebo co? Vypadá jenom, že jsem tady jakoby byl.
Ale určitě nebyl. Tady je železo. Kdybych tady byl, tak tady to železo určitě není. No, najíme se chleba. Kdyby na nás někdo vybafnul, abychom měli šanci trošku zregenerovat. Kde jsem viděl uhlí? Tady. Chci uhlí. Nemáme už totiž moc loučí. A samozřejmě vždycky pod tím uhlím je zlato, že jo? A tak to jsem vám nechtěl říkat, ale vždycky je někde schovaný. Pavouk, pavouk, slyším pavouka. Nerad. Hodně nerad slyším pavoučka. Tamhle je. No. Tak odkud ty potvoro jedna? Dělám si. Rychle nějaký louče. Já, tady je ten spawner. Dobrý, takže tady to nic není. Tamhle taky ne teda. Já se vydám sem. Je kostě, tak toho radost teda opravdu nemám. Jo, jak jsem se sem... Kde to sem, sakra? Je, ještě jsem se lek, jak mi prasnul krumpáč. Já jsem se... Neříkej, když jsem tady někde... Já, tady. Tak tady nic není. Tady někde na této straně, tady je ta voda blbá. To musíme zastavit. Už jde po mně. Ha. Vidím tě, víš to? Rohová taktika. Dobrý. Tohle nebylo tak strašný. Ale tohle není konec. Není to konec, daleka ne. Tadyhle jsme to vybrali. Tamhle je tma jako v pytli. Takže jdem tam. Au. Pavouček. Z tebe popravdě moc radost teda nemám. Snad. Tady ten pavouček tady je docela straší teda. Musím se podívat sem dolů. Enďa. Neměl Ender Perlu. Kolik ho zabijím? Houbičky, houbičky, takže tady už jsem musel bej. Ne, kvůli těm houbičkám. Kvůli tomu, že tam jsou louče různě posázený. OK. Kamže já to vůbec jdu?
A možná už nevím zase, kudy jsem přišel, jo. Takový lapis. Spawner! Malý pavouček, ne. Ne, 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 ne. Ty brďoš, on se ještě určitě bude nějaký chtít spawnout, takže já tohle rychle rozbiju. A creeper. Šmejd z vrchu na mě padal. Myslím, že to není úplně fair teda. Dobře, zabrali jsme spawner. Je to dobře. Asi jo. Truhla. A tuhle tu jsem ještě určitě nenašel, protože jinak by tady nebyla. Lapis, chleby, dva diamanty. Nechám tady kyblík. Tak. A jdu si vzít ještě truhlu. Jo, levitující kyblík. Tady jsem nebyl. Žež to je obrovský. Tak, tudy jsem si v něm pak probíhal. Protože tady není to moc osvětlený. Tam jsou nahoře houby. Počká, tady je spawner nějaký? Kostě. Ha, hoříš. Máš to. Cože? Dva. Dva. No, dobrý, takže já si myslím, že tenhle ten díl, jak jsem dělal nahoře tam tu místnost předtím, tak já ji musím přesunout sem, protože tady budou dva ty spawnery. No. Takže, děkuji vám, že jste slídli tenhle ten díl, doufám, že se vám líbil. Je to jubilejní 30. Co ještě tak na závěr? To je asi tak všecko. Budeme příště dělat zjevně, ještě to musíme doprojít, protože tohle není zdaleka, já tady musím udělat nějak cestu, abych věděl, kudy jsem se sem dostal, protože já nic nevím. Tak jo, loučí se s váma Fimlar, mějte se hezky, pařte Minecrafta, čau čau.